Já jsem se nedávno rozhodla, že budu nakupovat jíst bio. No a biomaso v obchodě poznáte tak, že je zelený. No a po zeleném mase nepřibereš v pase, protože to vyzvracíš. Tady toho 6 kilo. Pane, to se asi sejde rodina, co? No, sejde se hlad a já. Oh, je, tak to se vám nebudu plíst do cesty. A jak já říkám, tučnou štangli salámu přebí kupou banánů. Co to tady visí? No, Halino, to je váha. Sorry, Rejžo. Co to má znamenat, Halino, tohleto, co? Já se omlouvám, já mám váhofobii. A radši nežli tanga, vezmu si dvě manga. No, to snad. No, podívejte, na okrasu dobrý. Říká se, že ve víně najdete pravdu. Já se přiznám, že včera večer jsem jí našla. Akorát jsem jí po čtvrtý lahvi úplně zapomněla. Tak jdem kuchně. U Haliny v kuchyni. Hlídání. Dneska mám důležitý úkol. Musím se jedný kamarádce postarat o syna a druhý o kočku. A když postarat? Tak se teda postaráme. Takže nejdřív budeme vykrmovat. Víno jsem slila do flašky od syrupu, aby to bylo pro děti. Víno! Ano, víno z lahve vytéká. Trouba už se rozpéká. Já nechci troubu! No to máš blbý. Troubu mám radši než tebe. Tak teď tam přidávám trochu uspávadla. Tahle je pro kočičku. Přesně, jediná kočka v téhle kuchyni jsem já. Ruská modrá, ta hezká. Ty nejsi máme... modrá kočka, tetičko. Co? Ty jsi modrá velryba, tak maximálně. Co z toho? U Haliny v kuchyni. Já nebudu dole, prosím. Halino, nech to dítě, proboha. Já se bojím, no tetičko. Ti dám modrou velrybu. Kamarádky jsou za chvilku tady. A jelikož jsem celý nákup po cestě snědla, nemám je čím pohostit. Naštěstí je tu alternativa. A věřte mi, když vám říkám, 100% bio. Tak, poles. U Haliny v kuchyni. U Haliny v kuchyni. Tak co? Halinko, je to výborný. Ta chuť je mi taková povědomá. Chutná, je jo. Je to skvělý. Na to jsem moc ráda. Vaření perfektní, Halino. No a jak se má Igor? No o toho jsem se postarala. Pohlídala z ho, jo? Pohlídala, jo. Já už se lekla, aby to nebylo jako s Bobíkem. Jak tě mohlo napadnout, že bych Marii upekla dítě? Slyšela jsem, že upít z dítě prej nosí smůlu. A co můj Mourek, jak se má? Postarala jsem se o něj dokonale. Jak praví staré asijské přísloví, nejlíp čelist procvičí žvíkat stejky kočičí. Mourek! Díky moc za zhlédnutí a nezapomeňte, kdo nedá like videu, ten dostane choleru. A ten, kdo ho nesdílí, do 2 týdnů zešílí. Takže bacha na to, taky si připomeňte předchozí 2 díly, mrkněte na můj kanál Kovy a hlavně se mějte krásně. Ahoj!